první světové války. První z nich byl bez nohy, byl to nadšený národní socialista, zlomený únorem roku 1948 a v té doby nechal se sebe srčet jenom hořkost, zlo a dokonce byl natolik vyzývavý, že si veřejně odepnul svoji dřevěnou nohu a praštil s ní svoji manželku. V malém městě událost nevídaná. Další veterán to byl člověk, který zase dostal trafiku a ten si zvláště po únoru 1948 svůj zlost na společnost vyléval tím způsobem, že neustále vedl dvojsmyslné podvratné řeči, což ale někteří občané docela rádi chodili naslouchat. Takže trafika, která byla jenom pár kroků od stanice veřejné bezpečnosti, byla místem, kde se děly věci velmi podivné a kterou bylo třeba. A třetí veterán. To byl první člověk z 18. pěšího pluku, kterého jsem poznal. Jeho největší vzpomínka byla na to, jak dobýval v březnu 1919 v Bratislavu a přitom utrpěl těžký úraz, který ho připravil o nohu. Vypracoval se, stal se pošmistrem, v roce 1938 se naše město vyznamenal právě významným odporem Hlajnovcům, že tam byl puč daleko ostřejší než tady v České Lípě. A po válce zase ho čekalo velice záhy, že musel ze svého úřadu odejít. Byl člověk, který byl jako první, který mě vyprávěl o Masarykovi, který mě vyprávěl o legiích a který mě dokonce pomáhal, protože měl státní zkoušku ze psaní na psacím stroji, že mě přepsal diplomní práci. A tak tedy, takhle se člověku jeví různé postavy. A já jsem to řekl jenom proto, že chci vyjádřit, že na malinkých ploškách se často zrcadlí celé dějiny, celý národní osud. A když jsem včera slyšel jednoho britského lékaře, který hovořil o otázce roku 1918, tak říkal, že válečné hrdiny, ty padlé, oslavujeme daleko víc než ty, kteří přežili. Že ti, kteří přežili, velmi rychle upadají v zapomnění a velmi často se stává, že je opravdu čeká onen hořký život. A tak po roce 1989, když jsme se začali na různé věci dívat nově a jinak, se domnívám, že dokážeme tohle z ty stíny překonat, že dokážeme se srovnat právě s tím, že jsme byli k někomu nespravedliví a budeme si daleko víc vážit všech těch, kteří v minulosti své životy nasadili, přežili a jsou nositeli tradice. Děkuji za pozornost a předávám slovo zástupcům Československého obce legionářství.